Díky vám, co jste přišli na tuhletu přednášku. Proč tahleta přednáška, která se jmenuje Digitální budoucnost a neb bez blockchainu jsme na cestě k ztrátě svobody. A jednoduše budeme se bavit z nadhledu o různých technologiích, které přicházejí obrovskou rychlostí, jak se propojují dohromady a jak může ta technologická budoucnost vypadat a kde blockchain může mít právě svoje místo, akorát, jak už tady říkal i speaker v tomhletom sále přede mnou, že bude možná o to potřeba trošičku zabojovat, protože ne každá instituce, ne každý je podporovatel těch blockchainových řešení. Takže než začneme trochu o mně ve stručnosti, jmenuji se Pavel Říha, nebo Meta Pavel, mě můžete znát na Twitteru. Jsem online podnikatel, zakladatel projektu FutureLandDAO, nově i AI softwaru Future.ai, autor knihy Metaverse přichází a řady dalších online komunit. Tady jsem pojmenoval spíš ty technologický. Jedna základní věc, kterou bych chtěl tady zmínit do začátku, kterou bych to chtěl uvíct, je digitální svět je skutečný. Málo kdo si to uvědomuje, pořád máme pocit, že digitální svět je něco takového jako neuchopitelného, neskutečného, něco, co vlastně není ani až tak důležitý. A já jsem přesvědčený, že když se koukneme do budoucnosti, ať tý poměrně blízký, nebo obzvlášť tý vzdálený, tak digitální svět bude hrát obrovskou, obrovskou roli v celé lidské civilizaci a děje se to už teď. Už dneska žijeme svý životy, mnozí víc v digitálním světě než v reálném, někteří půl na půl, někteří se pohybují ještě furt v tom fyzikálním, ale všechno se digitalizuje a proto naše svoboda skutečně závisí na svobodě v digitálním světě. Na to udržet ten digitální svět skutečně svobodný, kdy uživatel má nějaký práva, kdy může něco vlastnit, kdy má kontrolu, ať už nad sebou samým, nad svojí digitální identitou, anebo i nad dalšíma věcma, které se v tom digitálním prostoru dějou. A nám záleží jako společnosti, aby v tom fyzickém světě jsme měli kontrolu nad svým majetkem, nad svýma nemovitostma, samozřejmě nad sebou samým, nad svojí existencí, nad tím, co budeme dělat, nebudeme dělat, můžeme říkat, že můžeme volit a tak dále. A v tom fyzickém světě jsme si za ten vývoj lidské civilizace vlastně vybojovali, aby jsme aspoň nad něčím tu kontrolu měli. A v tom digitálním světě je to velká otázka, spoustu lidí o to ani neusiluje, jim to tak nějak právě jedno, protože lidi jsou celkově k technologiím poměrně skeptičtí, dávají jim jako ta masová společnost často menší význam, myslejí si, že věci nepůjdou dopředu nějakým rychlým tempem, spíš mají k těm technologiím odpor, takže ať už jsou to auta, kde běhali s červenou vlaječkou a nesměli jezdit rychleji než nějakých 9 km v hodině, nebo kolik to bylo. A ať už to byly jakýkoliv další technologie, tak my zpravidla si myslíme, že vlastně je to nějaká slepá vývojová větev, že to nikam nepůjde. Hodně lidí si to myslí o blockchainu jako takovým, ale i o dalších technologiích, ať už je to virtuální rozšířená realita, anebo konec konců i ta umělá inteligence. Lidský mozek jednoduše myslí lineárně, a proto se nepřipravuje na zásadní technologický zlomy. Lidský mozek většinou skončí překvapený z toho, co technologie udělala, kam nás technologie zase posunula, protože na začátku, což je tam někde u toho zeleného křížku, býváme
býváme jako i trošku nadšení třeba z té technologie a ono to pak jako se nevyvíjí tak rychle, jak jsme očekávali, takže jsme zklamaní a pak přijde ten exponenciální boom a my zůstaneme jenom koukat. Takže je dobrý o těch technologiích mluvit a za mě dřív, než se ty věci opravdu stanou a proto chci projít částečně od té minulosti, ale hlavně do budoucnosti, jak se nám vlastně ta svoboda na internetu vyvíjela. Ta první instance digitálních světů, když nepůjdu do úplný prehistorie, byl prostě web 1. Ty počátky internetu, který vlastně se hodně podobaly dnešnímu hnutí okolo blockchainu, protože byly o decentralizaci, byly o svobodném sdílení informací, o svobodném přístupu. A ještě jsme nebyli v zajetí nějakých těch velkých korporací, takže to byly takové jako fajn začátky na webu 2, který je fajn datovat někdy od roku 2007, kdy se stalo několik věcí v podstatě, ať už jsou to smartfony, kdy Steve Jobs představil iPhone, tak zároveň zažil nástup i Facebook jako první opravdu masová sociální síť, kterou používá dneska celý svět. A zajímavý je tady pozorovat jednu věc z hlediska té svobody, že jak ty iPhony, nebo prostě smartfony celkově, tak ty sociální sítě nás vlastně začaly tak nějak uzavírat do nějaký, často se tomu říká oplocená zahrada, je to tam jako fakt pěkný, krásně to všechno funguje, ale nejde odtamtud moc jít pryč, je to uzavřený, nemám žádný práva, pokud se tak ta protistrana rozhodne, a je to prostě celý centrálně spravovaný, centrálně řízený, nevlastním tam svoje data, nevlastním tam svoji identitu. A samozřejmě ten nástup od toho roku 2007 tohodle typu platform byl obrovský, já dneska používáme, asi bychom je spočítali na 10 prstech, prostě platformy, který používá celý svět a je plná kontrola, právě centrálně řízená velkými hráči, kdy mnozí velký hráči vlastní často i několik těch platform. To je, co se týče vývoje. A tam se to někde láme postupně v roce 2021 do té třetí fáze vývoje, která já říkám, že už je teď a že přišla někdy v zásadě příchodem covidu, kdy nás zavřeli všichni doma, my jsme se potřebovali přesunout nějakým způsobem do toho digitálního světa, do toho metaverzu, teď nemyslím jako nutně 3D světa, ale do toho, že opravdu v tom digitálním světě jsme začali dělat věci, které předtím, já si to pamatuju, když jsem s někým chtěl dát Zoom nebo něco takového, videohovor, tak vlastně všichni na mě koukali jak na blázna, najednou to při covidu dělali všichni a my jsme se opravdu dostali do světa, kdy reálně se pohybujeme v těch digitálních světech. Stejně tak kromě samozřejmě toho Zoomu nebo Clubhouse, který byl v průběhu covidu, možná si na to někdo vzpomenete, velmi populární, pak to integroval Twitter do Twitter Spaces a tím v podstatě Clubhouse skončil. Ale vlastně zvykli jsme se potkávat opravdu v onlineu na denní bázi, brát to jako naprosto normální, že se potkáváme v digitálním světě. Do toho vlastně ve stejném období nabírali obrovskou popularitu, zejména u našich dětí, ale i u některých z nás možná hry jako Roblox nebo Fortnite, kde tam je jedna velmi zajímavá paralela. Když si vzpomenete, co jste dělali třeba jako z digitálních aktivit,
nebo pokud jste stejně staří jako já, vy jako teenagery, my jsme v tom roce 2007 naskakovali na Facebook a vlastně rodiče a nikdo dospělej tehdy jako vůbec nechápal, co tam jako na těch sociálních sítích děláme, proč tam dáváme nějaké fotky a něco tam píšeme, úplná blbost. Dneska to používají všichni pro biznis, je to vlastně sociální sítě úplně běžná součást. Tak z toho pohledu je strašně zajímavý se kouknout na ty věci jako Fortnite, Roblox, kde dneska vlastně ty dnešní děti, teenageři, trávějí obrovské množství času a vlastně vytvářejí reálně virtuální světy, jo. Zatímco my jsme tvořili prostě ve 2D možná nějaký příspěvky nebo nějaký videa, vlna youtuberů prostě, která v průběhu toho webu 2 přišla. Tak tady dneska opravdu v tom Robloxu tam jsou miliony digitálních světů, který vytvářejí, navštěvují si, pořádají tam různé aktivity spolu, používají to vlastně jako tu sociální síť. A to je ten 3D prostor. A pak máme samozřejmě Web3, který je často víc asociovaný s tím kryptem. To znamená, ať už pro peníze Bitcoin, NFTčka, který zažili obrovskou vlnu a ta technologie jako taková pro vlastnictví digitálních věcí za mě má obrovský potenciál. Ale co je to ten metaverse? A vlastně, jak ho nejradši charakterizuju? Těch charakteristik je obrovské množství. Já ho nejraději charakterizuju jako jakýsi prolnutí fyzického a digitálního světa v jeden. Jo? Myslím si, že čím dál míň budeme rozlišovat mezi tím, jestli se teď pohybeme ve fyzickém světě nebo v digitálním světě. Ty světy se postupně začnou prolínat a my budeme přirozeně se pohybovat v nějaké sféře od fyzického světa po mixovanou realitu až po ty čistě digitální světy a zase zpátky. A tady to je mimochodem aplikace Spatial, která existuje už dneska v naší komunitě Futureland. DAO jsme tam dělali pár virtuálních party a bylo to hodně zajímavé. Ale co se tady děje technologicky, tak je, že přichází AI. A AI je za mě klíčový prvek do skládačky metaverzu. V zásadě ze tří důvodů. Obrovsky to usnadňuje něco, co běžný člověk, běžný uživatel doteď nebyl schopný dělat, což je za první nějaký 3D modelování, za druhý programování nějakých aktivit uvnitř, to znamená třeba ten Roblox už to dneska integruje, že dokážou v podstatě si uživatelé sami napsat, co chtějí, aby se tam vytvořilo za 3D objekt, nebo budou schopni prostě zároveň jako, já jsem se mimochodem taky naučil, to je silný slovo, ale začal učit třeba programovat bez toho, abych to někdy uměl a vlastně jsem byl schopný udělat fakt velké věci za 3 týdny, kdy jsem se s tím po večerem hrál, díky umělý inteligenci, díky tomu, že mi pomáhala psát kód. A právě jako v minulosti třeba byla editace fotek a grafika jenom pro profesionály, pak nám počítače a chytrý programky jako Canva nebo Keynote nebo Photoshop samozřejmě nám umožňuje si s tou grafikou hrát prostě jako běžný uživatel. A tohle to se teď děje na poli 3D modelování, na poli programování a vlastně bude to poměrně velká revoluce. Tady je jenom nějaká rychlá ukázka, jak může vypadat vlastně modelování nějakého prostoru v metaverzu pomocí umělé inteligence. Prostě načmárám si to tam, nakreslím si to tam, ono se mi něco vygeneruje a pak bych mohl jít a prostě jednotlivé věci si upravovat. Pomáhá to ve spoustu dalších věcí. Pomáhá to samozřejmě nejenom v celkovém prostředí, ale v dílčích věcech, v nějakém dění pak uvnitř to může pomoct v rámci těch prostorů. A samozřejmě i v postavách. Jo? Ať už jsou to postavy, čistě počítačové postavy, které budou schopny jednat tak,
díky umělé inteligenci, že téměř nerozeznáme, že se nebavíme se skutečným člověkem, což řeší obrovský jako problém aktuálních metaverzů, kdy to bylo vlastně takové jako opuštěné místo, kde bylo občas těžké narazit na nějaký další uživatele, reálně tam něco dělat. Přece první bylo těžké tam něco tvořit z toho jako technologického hlediska a za druhý tam bylo málo lidí, což obojí může řešit ta umělá inteligence. A pak samozřejmě digitální avatary, který vypadá jako fyzický. Tady máme něco od Marka. Docela to posunuli, docela vyladili, jak ty avatary vlastně ve 3D světech můžou vypadat. No, což nemůžu říct, že jsem zrovna fanoušek jejich metaverzů. Vlastně, co si myslím, a tady narážíme přesně na ty rizika. Že samozřejmě, já jsem dosud blockchain zmínil jenom velmi, velmi okrajově. Ten trend je takovej, že se opravdu posouváme do digitálních světů, který na jednu stranu můžou vypadat až trošičku strašidelně tím, jak moc reální jsou. A tady se dostáváme pomalu tam, kde blockchain má reálné využití, a to vlastnit data. Protože přítomností v metaverzu vytváříme data. A právě data se stávají novým zlatem v dnešní ekonomice. Stalo se to už na webu 2. Na webu 2, když bychom se koukli na největší firmy světa, tak velká část z nich je tak bohatá právě kvůli tomu, že využívá zajímavým způsobem data, který sbírá od uživatelů. A tohleto ve fyzickém světě zdaleka nejde dělat tak efektivně, jako že bych si tady vybral od vás nějaký data fyzicky, jako to jde dělat na internetu. Když přijdete na web, tak se budou ty data sbírat mnohem s nás o vašem chování než tady. Jo? A je důležitý si to uvědomovat, protože ty data se opravdu dají sbírat masově a ty data jsou nový zlato, ale zároveň taky znamenají svobodu. A v tuhle tu chvíli je to zlato, ze kterého běžní uživatelé na internetu nic nemají. Web 1 vypadal do začátku, že by mohl být svobodný. Web 2 to otočil tím směrem, že data na ně má monopol těch pár firm, který drží ty veliké platformy. A tyhle ty data, co všechno to je, v podstatě všechno, co máme uvnitř počítače, co máme uvnitř digitálních světů, s kterými pracujeme, takže jasně, jsou to peníze, ať už jsou to vaše peníze na bankovním účtu, nebo jsou to vaše kryptoměny, vaše bitcoiny, etery a další krypto, tak samozřejmě, pokud jsou to kryptoměny, máte na něma kontrolu, pokud jsou to ty peníze v bance menší. To tady asi nemusím vysvětlovat, protože jsme na kryptoměnové konferenci, takže, ale ve skutečnosti i ty samotné peníze nejsou nic jiného, než nějaký data zapsaný někde v nějaký databázi a jsou pro nás životně důležitý, přestože jsou digitální. Přestože například, až si tady budete koupit, nebo když jste si na obědě kupovali burger a pivo, tak vlastně vám myslím, že tady ani nejde platit v hotovosti, aspoň loni nešlo. Takže vlastně musíte mít přístup k nějakým datům, A musí se tam ta datová operace někde na pozadí odehrát správně. Když platíte kartou, tak prostě jste závislí v podstatě na vaší bankovní instituci. Když platíte bitcoinem, tak to bude o něco lepší. O dost lepší. Ale to znamená, data jsou ale zároveň všechny ty věci, které v digitálním světě používáme, jako jsou sociální profily, jako jsou obsah, který vytváříme, což bude mimochodem taky důležitý, zvlášť v době umělé inteligence, kdy obsah vlastně se dost přetransformuje na to, že kdokoliv může vytvořit jakýkoliv typ obsahu, klidně takovej, že to bude vypadat, že vy jste tam něco řekli, že vy mluvíte, a vlastně asi to bude docela dost velký chaos, takže bude dobrý, když ty svoje data
obsahový, který vytváříme, si budeme schopni nějakým způsobem označit třeba na blockchainu. Myslím si, že to je jedno z hodně dobrých využití. Avatary, věci, digitální móda. Asi zase, když připomenu NFTčkovou vlnu, byl to za mě první střípek, první záblesk toho, že opravdu můžeme vlastnit něco digitálního a mít ten vlastně certifikát pravosti u toho. Spoustu lidí to samozřejmě nechápala, spoustu lidí to nechápe dodnes, protože do té doby jsme opravdu nemohli vlastně jako uživatelé vlastnit digitální data. To znamená, tahle ta technologie to mění a určitě má jako násobně víc využití, než jsou animovan opičáci, byť i ti vám dokážou poskytnout spoustu různých věcí. Tak. A hlavně data jsou taky údaje o našem chování. To je to, co jsem tady naznačil, co často zapomínáme, nebo já jsem taky dlouhou dobu vlastně si říkal, hele, mě to vlastně tyhle ty data ani až tak nezajímají. A když se člověk na to koukne z hlediska té svobody, z hlediska té společnosti, tak reálně my na ty platformy, tím, že se těch dat vzdáváme, tak dáváme vlastně svoji moc dobrovolně těmhletěm velkým platformám. A pokud nám na tom dneska nezáleží, že se tam zapíšou nějaký cookies a budou nám ukazovat relevantnější reklamy a tak podobně, tak jasně, to může být i pohodlný. Ale jde o to, že díky umělé inteligenci, díky tomu, že se budeme jako fyzicky pohybovat v těch digitálních světech, že možná si dáme prostě na sebe další zařízení jako brejle a tak dále, tak těch dat násobně bude mnohem víc, který budou vlastně ty autority schopny získávat, ať už to budou korporace nebo státy. A budou jak z toho fyzického světa, tak z toho digitálního, protože pokud já mám problém zjistit, jakou každý z vás tady má pocity a nálady za tím, co mě právě teď poslouchá, a jestli souhlasí, nesouhlasí a tak dále, případně další informace, tak umělá inteligence by s tím problém zkrátka neměla. Takhle by se podívala a hnedka by věděla, kolik je tady lidí, kdo má jakou náladu a tak dále. Mimochodem nálady to taky umí určovat velmi a emoce velmi dobře. A pak bych dostal přesný výpis toho, co jsem tady přednášel, jaká zhruba byla emoce v jednotlivých částech té přednášky a mohl bych s tím nějakým způsobem dál pracovat. V tomhletom případě pro svoji přednášku bych to rád asi využil, ale v momentě, kdy budeme chodit a stalo by se tohleto normou, tak to začíná být docela problematický. A ještě furt nejsme u konce toho, co technologie dokáže. Představte si, že se budete furt pohybovat v nějakých těch, jak fyzickým, tak digitálním světě. A neustále to bude znát prostě vaše nálady, jak každou jednu věc myslíte, každý mrknutí oka, každou mimiku a tak dále. A představte si, že jde jít ještě dál. Tohle je asi nejšílenější experiment s umělou inteligencí, který mě jako šokoval. Je to vlastně, tenhle ten experiment se prováděl v tom tunelu pro magnetickou rezonanci a vlastně předkládali těm testovaným lidem vlastně nějakou vizuální pohled, na co koukají, a zároveň z toho děje v jejich mozku přes magnetickou rezonanci umělá inteligence rozeznala vzorec, co se jim děje v mozku, a zkusila z toho znovu nakreslit to, co oni vnímají a na co koukají. A tohle to jsou výsledky na obrázkách, nahoře, co jim ukazovali, dole, co nakreslila umělá inteligence podle toho, co vlastně z jejich mozku usoudila, že se jim zrovna v mozku odehrává. Tady je to i na videích, ona udělala takový jako videjka, to znamená vlevo to, na co koukali, vpravo to, co si myslí umělá inteligence podle skenu jejich mozku, na co koukají.
Něco, co člověk nikdy předtím v podstatě nebyl schopnej. Jasně, asi nás nebudou teďka zavírat do toho tunelu pro magnetickou rezonanci, aby nám četli mysl, ale je to, jsou to zase jako další data a za mě je to ukázka toho, jak je důležitý, aby svoje data jsme vlastnili skutečně my, aby je nutně nevlastnila nějaká korporace, která se s nima bude dělat, co chce. A ano, pokud je budeme vlastnit a rozhodneme se je sdílet, tak můžeme se asi rozhodnout klidně sdílet s korporací, se státem, s kýmkoliv, ale bylo by fajn nastavit ten systém tak, aby jsme si opravdu mohli vybrat. A tady samozřejmě pak přichází na řadu nějaký systém digitální identity, decentralizované digitální identity, který by měl sloužit za mě k tomu, aby jsme mohli ty veškerý data, ať jsou to prostě ty digitální peníze, digitální věci, nebo jsou to data a záznamy o našem chování, aby jsme je mohli ovládat, aby jsme se je případně mohli sami monetizovat, pokud chceme, protože, jak jsem říkal, já nevidím problém v tom, abych dal třeba Facebooku přístup k datům, co dělám na webu a měl relevantnější reklamy. Já to třeba mám jako rád, takže ale vybrat se, jestli to budu dělat nebo ne, protože ty data jsou moje a možná za to získat klidně i nějakou odměnu, tak mi dává obrovský smysl, aby tam přinesla se ta transparentnost a souhlas. To znamená, já nechci zabíhat do detailů ty digitální identity, ale v zásadě představme si to jako batoh, který nesem na zádech a kamkoliv na tom internetu jdem, tak si tam nesem prostě všechno od toho uživatelského jména až po vlastnický práva, peníze, i data o tom, co jsme dělali v minulosti. A pak jako různé takové ty zábavné věci, samozřejmě jako herní postavičky, herní předměty a tak dále. Důležitý, co tady chci říct, je, že ta digitální identita je opravdu skutečná už dneska. A tady máme jednoho, vlastně screenshot od jednoho vlastně digitálního influencera, Panka 6529, anonymního influencera, který má velký vliv. A to je přesně, co se bude dít čím dál častěji. A my možná často ani nebudeme vědět, jestli je to reálný člověk nebo ne, protože zase umělá inteligence umí dneska dělat digitální avatary, které jsou v podstatě nerozeznání od toho, když by ten člověk natočil skutečný video a tak dále. To znamená, ten blockchain tam bude důležitý ještě z jedné věci, nejenom vlastnit svoje data, ale spolu rozhodovat o vývoji, o celém směřování, zkrátka o kontrole a distribuci moci. Protože stejně jako jsme se ve fyzickém světě posunuli od nějakého feudálního systému, kdy tam prostě byl jeden král, který všem rozděloval tu půdu a tak dále a taky jim to zase mohl vzít, pokud se znelíbili. Tak takhle to nějakým způsobem dneska funguje na internetu, jo? Sociální sítě a tak dále nám rozdělují ty profily, naše digitální identity a pokud se jim nějak znelíbíme, tak nám to prostě zase zrušejí a zabavějí včetně všeho, co jsme tam vytvořili, protože to jednoduše není naše. A v tom fyzickém světě jsme v průběhu pár stovek a tisíců let přišli na to, že se jako můžeme vytvořit nějaký občanství, nechci teďka diskutovat o tom, jestli je aktuální jako zřízení demokracie a tak dále, jestli je to nejlepší možná a ideální. O to nejde, ale jde o to, že aspoň teoreticky máme nějaký vlastně občanství a na základě toho máme volební právo a delegujeme tu moc. To znamená, je to
pojatý naopak než ten feudální systém, že vlastně lidi držejí moc a na někoho jí delegujou, což jde krásně udělat i v tom digitálním světě prostřednictvím různých DAO organizací a tak dále, ale v tuhle tu chvíli tam nejsme. V tuhle tu chvíli máme digitální feudalismus, který může být mnohdy horší než ten fyzický, protože ve fyzickém světě, i když je tam nějaká centrální autorita, která může úplně svobodně rozhodovat o vašem majetku, vaší existenci, toho, co budete dělat, nebudete, tak to nemůže rozhodovat jedním kliknutím myši. Prostě pokud se rozhodne, že vám někde něco zabaví, musí fakt přijít, vzít vám to, zabavit vám to, může to způsobit nějaký prostě odpor veřejný nebo váš odpor a tak dále. V tom digitálním světě to tak jednoduše není. V tom digitálním světě, pokud je vše centrálně řízený, tak je to v podstatě stoprocentní totalita, nemůžete s tím dělat prakticky nic. Stejně tak, co se týče peněz, ano, máme centrální peníze, ale můžete si za ně koupit zlato, schovat si ho do polštáře nebo kamkoliv, nebo i ty peníze si můžete schovat a vlastně není způsob, jak vás o ty peníze připravit, jinak než přijít fyzicky a prostě vám je vyrvat. A když jsou schovaný, tak je to těžký. Ale v digitálním světě, kde by neexistoval blockchain, spravuje to nějaká centrální autorita a pokud by se úplně odstranilo, k čemuž postupně jako taky směřujeme, tak jako po kousíčkách, že vlastně právo používat hotovost je čím dál menší, čím dál víc se to digitalizuje, čím dál menší částku můžete platit v hotovosti a tak dále a tak dále. A ty digitální peníze jednoduše někdo někde se rozhodne, že je máte zablokovan a máte je zablokovan. A pokud máte zablokovan peníze, máte zablokovanou svobodu, protože nepojedete ani tramvají prostě. A to znamená, že ta centrální kontrola nad digitálním světem dává absolutní moc nad majetkem, kde jsem to teďka trošku ozřejmil ohledně těch peněz, zároveň nad pozorností, protože pokud vlastně ty velký centrální subjekty budou schopni získávat ty data o naši, nejenom o tom, jaký web jsme navštívili, ale jak jsme se u toho cítili, co se nám líbilo. Pokud to budou schopni daleko líp ještě analyzovat díky umělé inteligenci a tak dále, tak samozřejmě ta pozornost se úplně skvěle manipuluje ve prospěch čehokoliv si kdo usmyslí, že jí prostě manipulovat chce. Mimochodem dneska se třeba mluví v tady tom smyslu o čínském TikToku, v tom smyslu, že je to vlastně nějakým způsobem, to může být ta čínská zbraň, protože vlastně ten algoritmus pak rozhoduje, co vlastně celý jako generaci uživatelů bude nebo nebude ukazovat. Jestli se to někdy využije nebo ne, jestli je čínský TikTok horší než americký Facebook, to není podstatné, ale jako ukazuje to vlastně, že reálně ta pozornost mas lidí jde vlastně skrze tyhle ty obrovský centralizované digitální platformy ohybat, díky tomu, že mají o nás obrovské množství dat. A poslední, ta kontrola nad existencí v digitálním světě. My reálně dneska, mnozí z nás se živějí v digitálním světě, mnozí z nás udržují vztahy v digitálním světě, mnohí z nás se baví v digitálním světě a tohleto se rozhodně nebude zastavovat, tohleto bude jenom dál pokračovat tenhle ten trend. A pokud tam nemáme tu decentralizovanou digitální identitu, kterou nám vlastně nikdo nemůže vzít, tak zase jsme u toho, že jako odstranit profil na
sociálních sítích, odstranit profil na jakýkoliv platformě je velmi, velmi jednoduchý a odvolávat se a řešit, aby něco se na to vůbec někdo podíval, jako, že to třeba nebylo fair nebo něco takového, je naopak velmi, velmi náročný. Tohle může změnit blockchain. A proto jsem fanoušek blockchainu, proto mám obrovskou radost i, že se konají akce, jako je tato, protože a že vznikají projekty, které se snaží šířit tohle povědomí, protože myslím si, byť to málo kdo dneska mimo místnosti a toho, týhle konference, málo kdo tam venku to vnímá. Málo komu tam venku na tom vlastně vůbec záleží na nějaký decentralizaci. A přesto jsem přesvědčený, že decentralizace je naprosto klíčová pro naší budoucí svobodu. Nemyslím si, že dosáhneme toho, aby bylo decentralizované úplně všechno a aby neexistovaly nějaký centrální korporace, centrálně řízen státy a tak dále. Pravděpodobně ne, ale čím víc se nám povede vlastně ty decentralizované řešení přivíc do toho mixu, minimálně tak, aby vytvářeli nějakou alternativu, tak tím svobodnější ve výsledku ta společnost bude. A regulace těch věcí, samozřejmě, že některé jako ty nejhorší věci se snaží jako i státy regulovat, to rozpoznávání třeba emocí a tak dál, tak už jako se řeší státní regulace ohledně toho, ale regulace jsou strašně pomalý, většinou zase později ten technologický vývoj. Myslím si, že to řešení musí být technologický a nikoliv regulační. To znamená, blockchain to může přinést. Blockchain to může přinést. Myslím si, že nás čeká těžká cesta, protože pro běžného uživatele tam venku je výrazně těžší rozpoznat tu opravdu užitou, tu přidanou hodnotu blockchainu, než třeba rozpoznat přidanou hodnotu AI, která mu něco rychleji vytvoří za méně času, má něco, co mu doteď trvalo díl času. Na blockchainu většina lidí chce zbohatnout, takže je populární v bull marketech, už méně v bear marketech, ale za mě je tam to klíčový tohle. Blockchain může udělat budoucí technologickou společnost svobodnější, protože jinak je pro mě hodně těžký si představit bez blockchainu, jak můžou všechny tyhle ty technologie, které přijdou, a bude toho ještě mnohem víc, než jsem tady ukázal, jak můžou dál růst a zároveň udržet tu svobodu jedince. Myslím si, že to obrovsky nahrává velkým centralizovaným celkům. A je na nás, aby jsme prostě to povědomí šířili dál a vytvářeli zajímavý blockchainový projekty, který pomůžou vlastně té centralizované technologie čelit. Tak jo, děkuju moc. Tady je QR kód, pokud by vás zajímala třeba moje kniha Metaverse přichází, kde o tomhle tématu hodně píšu, a nebo naše komunita Futureland DAO, kam se určitě připojte k nám na Discord a děláme zajímavé věci, máme občas různé zajímavé setkání, takže budu rád v kontaktu, jak já, tak další členové komunity. Díky moc a pokud má někdo nějakou otázku, tak máme 5 minutek. Ahoj, já jsem se tě chtěl zeptat, jestli máš tipy na nějaký platformy, které by tady tohle právě dokázaly vyřešit, jako udržet uživatelský data,
ochránit tu identitu a zároveň naškálovat se na miliony uživatelů. Díky. Hele, jsou, začínají vznikat. Určitě tady byl vlastně přednášel Artur Sichov, který třeba dělaj tyhle ty věci, ať už v rámci metaverzu Somnium Space, nebo teďka vlastně spouští. Musím se na to kouknout víc, jak to funguje. To je jejich Authenticity se to jmenuje. Docela mě to zaujalo, co jsem tady o tom viděl pár věcí. Takže ty platformy vznikají. Za mě jenom otázka, jestli vznikají dostatečnou rychlostí a hlavně, jestli jsou dostatečně uživatelsky přívětiví. Tam jako v čem vidím obrovskou potíž těch blockchainových řešení. Je jako proto, aby mohli konkurovat vlastně těm masovým centralizovaným aplikacím. Je opravdu ta uživatelská přívětivost, kde ty centrálně řízené technologické firmy prostě touto uživatelskou přívětivostí drtěj obrovským způsobem a tohle to je věc, kterou já nemám pro to odpověď, jak to zlepšit. Já cítím, že tohle to se musí zlepšit, protože jinak stále ty blockchainové řešení budou taková jako nějaká komunitka, která si sice udělá hezkou konferenci, možná je o tisícovce lidí, ale furt je to jako kapka v moři, protože to prostě technologicky je příliš náročné. Mě zajímá, jak to formulovat, jestli se Web 3 taky může stát centralizovaným, stejně jako se stal Web 2, tím, že se jakoby objeví nějaký velký hráč, který bude poskytovat hodně řešení za málo ceny a takhle. A tím pádem potom lidi mu dají svoje data a on si je nechá a tím pádem získá právě kontrolu nad všem ostatním. Takže ten blockchain mu spíš jako pomůže, než co jiného. Nemyslím si, že je Web 3 všespásné řešení. Vždycky tam máš to, že někdo má větší moc než někdo jiný. To je samozřejmě na webu 3 taky. Ale spíš principiálně, pokud to dobře nastavíme celý ten systém, tak v zásadě ty můžeš ty data sdílet a pak je třeba zase můžeš jako odebrat to sdílení, jo? Že jsou to nějaký systém, který je prostě fairově nastavený, ty o tom máš přehled a prostě jako schválíš, OK, teďka deleguju tu moc tamhle někomu, nebo teďka prostě zpřístupním ty data tamhle někomu a OK, teď to zruším, změním, nebo samozřejmě můžou tam být nějaký pravidla na jak dlouho a tak dále. Myslím si, že se to určitě bude dít. Jak bych to přirovnal? Tak bych to opravdu přirovnal k tomu vlastně třeba tady ve fyzickém světě nějakému středověkému feudalismu versus třeba té demokracii. Jo, neznamená to, že v té demokracii všechno funguje ideálně, neznamená to, že nejsou velcí hráči, kteří prostě mají možná víc moci, než by bylo zdrávo, ale je to pravděpodobně lepší, než prostě někdy v tom středověku. Jo? Úplně se ti nestane, že se z nějaký vůle tady nějaký panovník rozhodne, že tě prostě zabije nebo hodí do vězení. Většinou se to nestává. A samozřejmě a i dneska se to možná někomu hodně nepohodlnému stát může za nějakých okolností, ale není to úplně norma. No takže jako myslím si, že tam to riziko je. Myslím si, že tam to riziko je a že bude hodně důležitý vlastně, jak se ty systémy nastavějí, jo? Protože
Je to hodně o tomhle tomu. Mimochodem byla tu docela dobrá přednáška přede mnou, kde přesně zaznělo taky tady to, vlastně, že bude velmi důležitý, jak se nastaví celý takovýhle systém, protože jinak může být ještě horší než ten původní v podstatě. Tak jo, jestli nejsou další otázky, tak já vám moc děkuju. Stihli jsme to přesně 14.30.05, skvělý. A děkuju za pozornost.